Narodil jsem se 2.6.1988, takže si začátek 80. let moc nepamatuju, ale co už si pamatuju, těsně před sametovou revolucí bylo, že jsme chodili do kina na pořád ty samé filmy, v obchodech byly jeden druh potravin a často ani to ne, muselo se na všechno stát fronty a pak, když jsem byl starší, tak jsem si přečet, že i volby v podstatě nebyly svobodné, protože lidi museli volit jenom jednu stranu komunistickou, která vládla i v ústavě, v tom nejvyšším zákonu státním, bylo napsáno, že vládne komunistická strana a ta v podstatě rozhodovala o všem, ať už právě o výrobě, tak i o osudech lidí, byly uzavřeny hranice, nemohlo se cestovat tak volně jako dneska, za prací, za studiem, lidi měli omezené možnosti toho vycestovat, když už tak mohli jenom na východ, protože my jsme byli součástí východního bloku a na západ se lidi dostávali hodně složitě, museli si vyřizovat víza a tak dále. Tak a co se týče hraní si s ostatníma dětma nebo sám doma, tam to ani nesouviselo tolik s tím režimem socialistickým a komunistickým, ale prostě souviselo to přímo s tím, že ještě nebyla elektronika, nebyly mobily, nebyly počítačové hry, to všechno se k nám dostalo až později, takže já si hrál venku s dětma, jezdili jsme na kole, běhali jsme, hráli jsme fotbal a v tomhle ta doba si myslím, že je úplně odlišná od té současné. A poslední věc, kterou bych možná zmínil, a to jsem si uvědomil taky až po sametové revoluci, kdy začal můj otec podnikat, to bylo to, že právě lidi v těch osmdesátkách nemohli podnikat. Když už podnikali, tak buď tajně na černo, a nebo vexlovali, vyměňovali peníze. A právě proto, že nemohli podnikat, tak nebyla žádná konkurence, všechno vyráběl stát a proto všechno mělo jednu buď špatnou nebo dobrou kvalitu. Nebyly žádné odlišné značky, mezi kterými by člověk mohl vybírat. Bylo to všechno takový, ta 80. léta, jak já si je pamatuju, byla pro mě taková hodně šedivá. I účesy třeba. I účesy byly stejný. Všichni nosili trvalou.